Takže čau, já jsem si musel nahrát tuhle tu mapičku, protože i když je to mapa doly, kterou úplně nesnáším, to je taková hnusná mapa, jako na oko je pěkná, jo, je to samý kopec, tyjo. Prostě je nepřehledná, tyjo, tam vzadu vidíte tyjo, základnu, která je na takovém blbým místě, prostě odkadě, na kterou je z každého místa vidět, tyjo. Je tam nebezpečný vůbec tu základnu obsadit, tyjo, to je fakt na píčťalu. Ale tady jsem, jestli vidíte, tak jsme tam tyjo, 2 devítky, tyjo, 5 osmiček. Ale jako tady se mi docela zadařilo, tyjo. Když to jsou mapu fakt nemám rád teda. Ale docela se zadařilo, protože docela jako kluci přemýšleli, tyjo, nad tím, kam pojedou. Tamhle z boku se chystají právě tyjo, 1, 2, 3, tyjo. Ale teď mě dobře sejmul to, ale jako to nevadí. To nevadí, tyjo, on nám moc neubral, ale... Tak jsem si... No, pás máme v prdeli, ale... Stáhnul jsem se pěkně do pozadí, tyjo, tady si vlezu do toho křoví. Ty krásu. Tamhle zleva už 3 prostě ty obkličujou. Ale zalezu si do křoví, tyjo, tím pádem mi naskočí maskování, takže budu prakticky neviditelný. Dobře, ale musíme se kryt, než dobijeme. Zase mě dal, tyjo, podívej se, ale už jsem na to hodně špatně. Teď se na ně počkám. Pěkně jsem vykouřil, tyjo, zmrdově, ty vole. Taky tam čeká pěkně schovaný, tyjo, za tím druhým zmrdem, tyjo. To je právě ten slabý se schovává za tím silným. Počkáme si. Přesně zaměřit. Tu máš, ty kurvo, tyjo, tady máš, ty vole. Tam jsou 3, tyjo, a z boku na ně jedou taky 3. Ty ať se tam klidně poperou, tyjo, ale tam už se valí. Máme dobyto. Čekáme, občas to chce počkat. Vyrazíme pěkně. Koukneme na něj. No, ten už zajel, tyjo, toho už si tam ty 3 podají, takže tyjo, to nemá smysl se s ním dál nějak zdržovat, tyjo, že se na ně vyserem a vezme to dáme dolů z kopce, tyjo, základně. Tady kámoši už taky odkouřili, tyjo. Koukneme na to. Hele. Polibek smrti. To je druhý. S 8 jsem docela drzej, teda jo, ale... Ale dáme dole, vidíme, tyjo, ještě jednoho zmetka, tyjo, posledního. Ten se tam valí pěkně, jak se na ně nachystáme, protože oni už ho odkličujou. No a tu máš, tyjo. Další polibek smrti, tyjo, pěkně, tyjo, 3 tanky ve hře, tyjo, dobrý. No a také to vypadá, to mě baví. Šikovnej kluk. Tak kdyby to šlo furt, tyjo. Jo. Tak, to jsem si nahrál spíš jenom tak pro sebe, jako. Tak čau.